Tak Romane, dvě trefy a vítězný za tři body. Jak velká je teďka ta radost? Radost je obrovská, ještě že jsou to vlastně moje první góly za Viktorku, takže ta radost je nepopsatelná. Na ty dva góly tě krásně nahráli Pavel Bucha a Honza Kopic, takže míří pochvala i jim? 100%, tak oba ty góly vlastně pro mě nebyly úplně těžký, ale byl základ se tam do těch pozic dostat a kluci to pak skvěle vyřešili, takže já jim za to děkuju a doufám, že jim to někdy oplatím. Hlavní ale je, že jsme zvládli zápas, bereme tři body, takže absolutní spokojenost po dnešku. Jo, tak určitě spokojenost se třema bodama. Na druhou stranu si myslím, že máme co zlepšovat, že ten výkon nebyl úplně optimální, ale říkám, důležitý jsou body a ty dneska byly, takže radost máme. Když jsi ve druhém poločase střídal, tak ti aplaudoval celý stadion. To si zažil vlastně poprvé, jaký to bylo? Bylo to moc hezký musím říct. Doufám, že se to bude opakovat a chtěl bych fanouškům poděkovat, protože vlastně celý zápas byli skvělý, takže děkuju. Ty jsi říkal, že máme ještě na čem pracovat, co konkrétně to třeba bude do dalšího zápasu? No, tak obecně nějaký ty posuny do defenzívy, myslím si, že dneska Budějovice měli až moc prostoru, takže si myslím, že na to se trošku zabereme a aby jsme to zlepšili do dalších zápasů.